A televíze Telka, ano? Ano? Dobrého dňa, vinžuju vám, já jsem Richtařík, tak se já jmenuji vás z klubu. Podívejte se, když volám do té televize, můžete vy mě spojit s Barakým tím tvůrcem, jako co robí jako Baraké to umění? Ohledně čeho by to mělo být, zabava nebo? Pábitele a tak jako o těch literátech různých, jako a to bar něco tak jako tak o mně. Dobře. Ano, děkuji, dcerko. Prosím. Výborné, televize Telka, ano? Dobrý, no prosím. Dobrého dňa, vinšu vám, dcerka spojila s váma, tož podívejte se, chci se optat. Můžu s váma ohledovat Baraky těch dokumentíků, klípků a tak? No, nevím, o co se vám jedná, prosím. Podívejte se, já jsem říkal jako dcerce, že chci jako tak jako pokecat s Barakým tím tvůrcem, jako jak vy robíte jako ty dokumentíky různé, jako co to potom jako tak běhá na tom ČTčku a tak. To chci se domluvit vlastně jako s vedoucím nebo s režisérem. Vy jako máte nějaký nápad? Nebo Ano, ano, tak mám nápady jsou, ano. Takže vlastně můžu s váma. No tak, ale takhle asi po telefonu nevím, jestli by to bylo... Podívejte se, já vám řeknu tak jako chlapovi, jako co něde. Já vím, že vy tam robíte jako do toho pábení, jako ano, ten dokumentík, pábitele a tak. Tož lestivá o tím. No, pábitele už dělat nebudeme, to dělá Brno jenom, jo, prosím vás. Podívejte se, a vy robíte jako aj tu povahu českou a tak? Povahu českou, ano. Tož lestivě ohledváte povahy, jako šlo? No to je docela možné, jako já... Podívejte se, já vám řeknu jako ten svůj nápad, jako ano. O co by tak jako šlo, jako ti páboši, jako tam je to jasné, jako tam jako, že to jsou ti jako jiní lidé a tak jako zvláštní literáti, hudebníci a tak dále. A to já jsou, ano. Podívejte se, já jsou jiný už jenom tím, že robím a já robím ponocného, ano. Aha. Já robím ponocného, teďka u nás v Klobůkách a povím vám asi tak, já jsou rarita. A co vy na to tak jako, ještě byste o to... Ale víte jako, co, my děláme totiž ještě kromě toho... My děláme ještě kromě toho cyklus Náš venkov. Ano. A tam bychom možná mohli o tom udělat něco. A to by se mě líbilo. No, to by bylo ještě... Jako venkované. A to, že vlastně byste si na toto téma jako tak trůfli. O ponocných jako vůbec myslím. O ponocných jako. No, to je výborné. Je to dobrý nápadík, ano. Víte co, já se s vámi musím dříve asi sejít zřejmě, protože to takhle po telefonu nebudeme řešit. Ano. Já bych za vámi přijel a my děláme nejbližší někdy až z kraje léta. léta. To nevadí, až mu bude pěkně. To nevadí, podívejte se, já trůbím jako jaro, léto, podzim, zima jako. Já jako bez ohledva na Počásko, jako Štefánkovou a tak. Počkejte, já trůbím vy jste jako sám, nebo ještě v okolí je více ponocný? Podívejte se, v republice to robím, enem já jsou ponocný. Zarobím si, ano, primáša dostávám jako barakéty hrášky, abych se jakože tak uživil. A tož baví mě to, podívejte se, já všecko v vercách jako tak jako nachystaný mám, víte? Baranicu, kožicha, tu trůbu, tého roha, zatrubím v 11, ve 12, v 1 a ve 2. Někteří jsou rádi, ano, že ví, jako, že ano, trubač došel, víme, 1, hotové, pustíme si Počásko. Druzí jsou zase na sratě, jako, že jim ruším tu novu a tak dále, že házejí úplně šutry, lubre. To by se všechno také dalo natočit, jako takovou autentiku do toho, jako a tak. No, víte? Přijedu za vámi se podívat. Ano, a kdybyste tak jako mohl dojet, jako do Teď to nejsem schopen říct. Ano. Ale tak do toho měsíce možná nějak bych tam přijel, jo. Podívejte se, to by se mě tak jako líbilo. A vy jako byste potom jako potom dojeli jako se štábem, ano, všetci. Ano. A kdo by tam všecko byl, jako režisér, ano? V tom štábu, no tak to je 5-6 lidí zhruba. Kolik to čítá? 5-6 lidí. Podívejte se, já se ptám jako jenom ohledvá ubytovačky, ano, protože moja už se tady jako ptá, ukazuje na ně, jako signalizuje, lesti jako objednat jako hotýlek, nebo lesti u nás byste jako přespali, lesti jako zabít toho čuníka, jako udělat jako nějakou, jako tu opalovačku a tak. To bychom udělali potom v rámci toho všecko. Uděláme takový profilek třeba vlastně celých klobůků a vlastně tam budete hlavní postava toho. Já budu hrdina. To hlavně hrdina. Tož já budu hrdina, tož na to se podívejme, prosím vás. Víte co, necháme to radši, my se musíme sejít. Výborné, tož podívejte se, tož ještě se optám tak, jako když já budu hrdina, lesti vy se postaráte jako ten kompárzek, lebo lesti já mám říct tak jako chlapům jako na paluši, lesti jako Dondu a tak dál. Podívejte, tu 30 chlapů bych jako tak dohromady dál jako. No, akorát byste si museli vzít klapku, tu já nemám, a baraké jako ty kulise. Jo. Kulise jsou, ano? No to vymyslíme všechno. To jako všecko a tak. Podívejte se, ještě se optám, jako to potom jako to bude jako v přímém přenosu, nebo na záznamí, či jak to bude? Přenosu, to je záznam jako. Všecko záznam jako. Jako malý dokument, no. Ano, a vy mě potom můžete říct, jako kdy to jako poběží, abych jako řekl jako chlapom a tak po ČTčku, jako po Klepetkovi, jako to se potom jako domluvíme. Výborné. Takže koho se tak mám hlásit, jako u vás? Já bych za vámi ale přijel sám radši možná, abych se podíval jako už na to prostředí a tak, takže. Ano, podívejte se, já se domluvím s mojou, já vám cenknu zítra a pak už to půjde jak na jedné lajně. Děkuji vám moc, pane. Děkuji vám moc, ponosně se s váma loučí, nashledanou.